Křesťanství a církev. Řekl jste ježíšství. Naznačujete tím, že se ježíšovo učení v křesťanských církvích plně neuskutečnilo? Ano. Vždyť křesťanství od samého počátku neobsahuje jenom učení ježíšovo. Pojalo do sebe také starý zákon. A dost z náboženského synkretismu orientálního, řecko-římského a helenistického. Vzniklo z Židů, ale rostlo a šířilo se mezi Řeky a Římany. Nabývalo půdy ve vzdělané společnosti Římského impéria mezi učenými teologií jako Pavel, mezi filozofy jako Augustin a jiní, ale zároveň. Mezi národy a vrstvami nevzdělanými, mezi barbary, vydějenci a otroky. Křesťanství je různé podle individuí, podle tříd, podle národů a jejich vzdělanosti. Každý je chápe způsobem svým. Náboženství všude a vždycky odpovídá celkovému kulturnímu stavu národů, tříd i jednotlivců ve všech svých složkách. Je třeba opatrně mluvit o křesťanství vůbec. Byli od samého počátku a již za života Ježíšova různosti v pojímání a výkladu Ježíšova učení, jak vidíme z Nového zákona, a ty různosti se množily šířením křesťanství. Nezapomínat, že od Ježíše nemáme jednoho autentického slova, zůstalo po něm jen podání psané a ústní. Zachovala se i mimo kanonická starokřesťanská literatura, zlomky evangelií, apokryfy a podobně. Podle těch různých výkladů vznikaly i různé organizace církevní, různé nauky, kulty a tak dále. Církve byly a zase od samého počátku jedna proti druhé. Dějiny křesťanských církví jsou do značné míry dějinami kacírství a sekt, jak větší církve nazývaly své rozkolnické sestry. Ale to bylo již u Židů, u Řeků a u Římanů, všude. Srovnejte, prosím, jak rozmanitě se vykládá kant. Kolik máte kantovských škol a směrů? Náboženství se proto tak snadno rozštěpuje, že podává učení o transcendentnu zkušenosti nedostupném, omravnosti která je různá podle společenského výboje a o subjektivním náboženském rozpoložení. Mimo to, každá idea se poruší a rozrůzní tím, staneli se majetkem masy. Ano, ale masy také nábožensky byly a posud i jsou vedeny duchovními vůdci z pravidla učenými teologií. První takový teolog byl Pavel a ostatní autoři Nového zákona. Pak přišli řečtí učitelé církevní, kteří s pomocí řecké a římské filozofie, vědy a celé kultury vypracovali prvé křesťanské soustavy teologické na základě Nového a Starého zákona. Byli to zejména učitelé alexandrýští z konce druhého a začátku třetího sekula. Aby se učení přesně formulovalo, k tomu nutil literární boj s Pohany a Kacíři. Teologie byla hned ve svých začátcích apologií a polemikou. To je fakt důležitý pro pochopení křesťanství a církve. Nebyla nikdy jen jedna a jediná církev křesťanská a Ježíš Nového zákona byl a posud je hlavně náboženským kvasem. Za života Ježíšova a delší dobu po něm se věřící a přívrženci združovali jenom ve volných zborech doba apoštolská. Teprve později se řádně organizuje církev. Konstantinem se církev stala státní. Vyvíjí se teokracie římská a byzantská, s ní pokračuje teokracie středověká, církev už není organizací jenom náboženskou, nejbrž i politickou a světskou. Franský král Karel Veliký obnovuje pomocí papeže politické impérium římské, ale už v jedenáctém století vznikají spory a boje mezi císaři a papeži mezi mocí světskou a světsko-duchovní. Moc papežská od 14. století znatelně poklesá. V celém západním světě křesťanském probouzí mravní úpadek v církvi úsilí o nápravu. Církev sama svolává reformní koncily, ale bezvýsledně vzniká revoluční reformace v Čechách pak v Německu a jinde. A to je, pane, nesmírně důležitý historický fakt, že a jak se církev ve středověku ujala všeho duchovního vedení přímo a politického nepřímo i přímo. Středověk byl dobou po církevnění, nová doba stává se od ve všech oborech, předně ve filozofii a ve vědách, vzniká nová věda a její školy na církvi nezávislé. Všechny kulturní obory se odpoutávají od vedení a kontroly církve. I náboženství se stává individuálnějším a na církvi nezávislým. Od církevňuje se stát... A přebírá kulturní vedení, ovšem víc administrativně než věcně. Tož to je v kostce vývoj křesťanství jako církve. Vidět z toho, jak bohatý a rozmanitý obsah má to, co nazýváme křesťanstvím. Křesťanské církve to už jsem řekl, byly a posud i jsou závislé na svém okolí. Byly závislé na svém okolí antickém, mnohem víc a hlouběji, než se obecně o tom ví. Křesťanství je do velké míry pokračováním antiky. Prosím vás, hned nový zákon byl napsán řecky a starý zákon musel být už ve třetím století před Kristem přeložen do řečtiny pro helenizované židy. Nesnadno říci, zdali byl Ježíš sám obeznámen s helenistickými ideami. Palestína, zvlášť Jeruzalém a celá Malá Ázie byly v jeho době už silně helenizovány. V Janovi čteme, že řekové přišli k apoštolům a žádali si vidět Ježíše. Sotva ho chtěli jen vidět, jistě s ním chtěli mluvit. Snad tedy řecky. Pavel jistě znal řecky a řeckou filozofii své doby, zejména stoicism. V Janovi máte kus novoplatonství o logosu a tak dále. První křesťanští teologové byli řečtí a římští filozofové, kteří přijali křesťanství. Filozofie, hlavně Platón, Aristoteles a Stoikové, měli vliv na vývoj křesťanské teologie a učení církevního. Církev nakonec přejala celého Aristotela. Vůbec středověká církev nám zachovala antickou literaturu i s latinským a řeckým jazykem. Stát ovládaný církví recipoval římské právo a politickou ideu římského impéria, výskla velikého. Prvotní a středověká církev nepřejela jen antickou filozofii, přejela také leco z antického náboženství. Jsou mnoha kultová zřízení přejata z náboženské praxe řeků, římanů a orientálců, hlavně židů. Ovšem, že křesťanství pozměnilo smysl přejaté praxe i názorů. Co tedy? Revolucionalizovalo křesťanství antiku nebo se z ní vyvinulo? Oboje. Každá revoluce není li pouhou negací a ničením toho, co je, je vývojem a reformou. Křesťanství vyrostlo z židovství a přijímalo prvky antické. V mnohém vyrostlo na dně, v mnohém je uchovalo. Ježíš sám řekl, že nepřišel starý zákon rušit, jen naplnit. De facto však jej ta kořka zrušil. Křesťanská církev vybudovala svou teologii a scholastickou filozofii s pomocí řecko-římské filozofie. Je od počátku apologetickou a polemickou. Tím dokazuje svou závislost na antice, proti níž dlouho bojovala. Neboť každý boj je vzájemný styk a vliv. Svou teologií a scholastikou připravila reformaci, reformu a revoluci náboženskou a církevní recepcí antické kultury připravila renesanci a humanism další kulturní dědictví antiky. Podle toho by byl vývoj křesťanství a církví obsažen i nůce už v počátcích christianismu. Správně. Vemte si ty jednotlivé církve, jak jsou historicky a vývojově podmíněny. Máme předně církev katolickou ve dvou formacích. Ideu katolicismu formuloval už v pátém století Vincenc Zlérina, jakožto víru v to, quod semper, quod ubique, quod ab omnibus creditum est. Církev římská představuje duchovní centralism, zdokonalení a pokračování politické a kulturní centralizace římského impéria. Církev východní je založena na federativní rovnoprávnosti autokefálních církví a jejich hierarchů. Na východě, na samém okraji Orientu, neměl římský centralism už té síly. Rozdíl antické kultury římské a řecko je dochován v dualismu Říma a Byzancia. Katolicismu a pravoslaví. Může se ukazovat na fakt, že církev katolická svou organizací do značné míry napodobila římský stát. Jakožto společenská organizace si přirozeně vypůjčila vzory organizace státní. Proto není méně velkolepou organizací tehdejší společnosti. Její univerzálnost a mezinárodnost je historické unikum. Pak máme církve protestantské. Ty vznikly z aktuálních pohnutek reformy církve a mravů, ale byly také vývojově připraveny postupným odpoutáváním kritického rozumu od oficiální teologie. Děje se tu mutatis mutandis totéž, co kdysi v Řecku, když se filozofové dostávali do konfliktu s kněžskou mytologií. Věčná historie. Centralism Říma se dovinul až k duchovnímu a náboženskému absolutismu římského biskupa. Ne, nelogicky. Jeli církev založena Ježíšem Bohem a jeli římský biskup v apoštolské posloupnosti jeho zástupcem na zemi a ochráncem božího zjevení, lze z toho dovozovat neomylnost papeže. Církev východní vyhrazuje neomylnost celé církvy, praktický koncilům. Koncil však je parlament a má všecky vady parlamentů. Podobně požadují neomylnost i církve protestantské, ale nemají té duchovní autority hoví náboženskému a teologickému subjektivismu a individualismu, těmto dvěma základním duchovním požadavkům nové doby. Prakticky přičítají protestanté neomylnost písmu, jenže písmo je vykládáno individuálně. Katolická církev proto bdí, nad dogmatickým výkladem písma svých teologů a kontroluje překlady a čtení písma u lajíků. Vznik a vývoj reformace, vznik nových církví a teologie je neméně podivuhodná událost kulturního vývoje světa křesťanského, podivuhodné že reformace vznikla a šířila se v celé církvi. Celý vývoj křesťanství je velkolepé a hluboké dějství.